Takže každopádně tam ten díl se mi stopnul zase, protože tohle je, jsem říkal, že je vymakaný, ale je taky, mě volala hlavně mamka, že ono se to automaticky vypne. Ale, takže tohle to bude třetí díl. A budeme, teda, teď jsme na houpačce, já jsem našla taky krásný řetízek. Takže kdo mě třeba sledujete ze školy, tak jestli to není váš nějaký řetízek, ležel tady. Tak. Takže to asi položím na lavičku nebo něco s tím prostě udělám. To dáme sem. Tam by to někdo čárnul. Ale ono to je hlavně rozbité, to už tak na vyhození je. Takže já to teda někde nechám, tak jo. Takže dala jsem to do knihobudky a když ho někdo sebere, tak prostě máte smůlu, máte si dávat větší pozor. 17. Kdyby to vyšlo jindy, tak to jsem neměla čas, protože já mám volejbal, výtvarku, chodím záďou ven, takže... To mě tež. Já jsem vyložený komik. Ty vole, komik. Ježiši. Opa, gam, Takže teď jsme tady. Je to taková velká, hrozně velká průleska. A my chceme jít až tam nahoru. Takže uvidíme se nahoře. Jo, takže teď jsme vylezli až nahoru. Trvalo nám to asi tak půl hodiny. Ne, půl hodiny ne. Je to minutu, takže. Ani ne, pro mě je to chvilička. Takže jo, jsme nahoře. Pro mě je to strašné, protože já mám zábrasy. Tak proč tu lezla? Vole, já nebudu. Takže Udělám. tady udělám... Tady teda neuděláme nic, tady budeme stát a já vám ukážu okolí hřiště. Hezký výhled tady je. Tam je houpačka. Tak. Tam je to hřiště v tom druhém díle. Toto je 3. díl, takže to máte v popisu, že? Borec tam nakonec, ne asi. Ní. Co tam robíš, Borče? Co tam robíš? Tak asi nic, no. Borec tam se točí a oni, podívejte, kolik jich tam je. Nás tam bylo víc. Jo, tam bychom mohli, ale tam je teďka plno. Tak kam půjdeme? Tam jsou pro malé, tam jsem chodila, když jsem byla malá, tam už jsme byli, tady jsme právě teď. Kam jsme mohli? Jo, to bychom si mohli tak vysednout nahoru. Tak jo, já se vám... Takže jo, jsme tady u toho. Já jsem mohla dělat ten telefon, takže... Super. Takže my asi vylezeme kam? Sem. Ještě sem, tam je další. Tak jo, Aďa už leze. Horu lezet. Tak jo, já až tam budu, tak vám řeknu. Aďa, vylez nahoru. Tak čau, jsem tu nahoru. Je to těžké tam vylézt. Takže já pojď sem za mnou někam. Ty běž tam. Tak drž kameru. A takhle se rodí děti. Takže Aďa tu vylezla celkem divně, já tu sedím líp. Haha. Tak jo. Já se tady seknu, vole.
Neboj, ty vole, tady se neseknu ani já, tak když se neseknu ani ty. Takže jo, asi jdeme tamhle dolů. Uj. Jo, super. Takže jsme tu a tak Aďa teďka roztočí. OK. Počkej, Aďa, ty musíš být tady. To pak už není tak moc cool. Pojď, Aďa, musíš být tady. A to je vůbec. Co? Tak ruky nočů. Jak křečí. Se pak podívám na to video, možná to tam bude. Tak já, až to budeme úplně roztočeni, tak já vás to... Takže jo, jsme tady a je to hrozný. Tak hlavně se nepobli, prosím tě.